22. března ve 12 hodin 30 minut se rozezněly v Kroupském kostele na nebevzetí Panny Marie a svatého Václava zvony u příležitosti vzpomínky na oběti náletu z roku 1945. Pietního zastavení se zúčastnili starosta města magistr Pavel Rindt, ředitelé kulturních zařízení, farář Kralupské farnosti, pozůstalí a několik dalších občanů. Z iniciativy pana Františka Fejduka, kterému zahynula při náletu na Kralupy sestra a za podpory města, byla zhotovena v roce 2000 pamětní deska obětem náletu, při kterém zemřelo 145 kralupských občanů. Je připevněna na zdi kostela. Na pamětní desce jsou vyryta slova básníka Jaroslava Seiferta, nositele Nobelovy ceny za literaturu. Jen kostel se svou tichou věží zůstal trčet mezi troskami. Na jeho podlahu snesli mrtvé, katolíky, evangelíky i bez vyznání a chrám je všechny přijal pod vlídnou střechu.